Jsem pomocník ve špičkové restauraci a to, co jsem dnes našel, mě bude pronásledovat už navždy. Poprvé jsem dostal práci v Carparelli před více než rokem a od té doby tam pracuji. Carparelli je jednou z nejexkluzivnějších a nejšpičkovějších restaurací ve městě. A lidé někdy čekají i několik měsíců, aby si tam mohli užít to gastronomické potěšení. Pracuji tam jako pomocná síla v kuchyni a tak mám většinou dost práce. Většinu večerů restaurace obsluhuje kolem 100 lidí, takže nádobí, které mám za úkol umýt, je opravdu hodně. Nikdy pořádně nevím, co se děje přímo v restauraci, protože obvykle trčím vzadu. Takže mám jen hrubou představu o zákaznících, které obsluhujeme. V kuchyni je malé okénko, kterým je vidět ven do jídelny, ze kterého se můžu podívat, kdykoliv odkládám talíře. Z toho, co jsem viděl, skoro každý nosí buď smoking nebo hezké šaty. Dokonce jsem viděl některé muže nosit cylindr a všiml jsem si, že nemálo z nich má také nějaké luxusní rukavice. To je typ zákazníků, které v Carparelli obvykle obsluhuje. Bohaté a luxusní. Moje práce mi vlastně ani moc nevadí. Je sice poměrně dost fyzicky náročná, ale v téhle restauraci je i dobře placená. Mám pravidelné směny a pracuji dlouhé hodiny. Takže když mi na konci týdne dorazí výplatní šek, zdá se mi, že všechna ta dřina stojí za to. Spřátelil jsem se s několika kuchaři, kteří se zdají celkem přátelští. Jedinou osobou, se kterou si tak úplně nerozumím, je šéf kuchař. Nikdo nezná jeho jméno, všichni mu prostě říkají kuchař. Na druhou stranu, ale šéf kuchař není až tak špatný. Když jsem poprvé začínal, očekával jsem, že se bude chovat jako Gordon Ramsay. Takže jsem byl příjemně překvapen, když jsem zjistil, že je v kuchyni mnohem uvolněnější. Jistě, v kuchyni občas může být zatraceně horko. Ale jak říká staré přísloví, když nezvládáš horko, nechoď do kuchyni. A já si myslím, že to horko zvládnu. Hlavním tahákem v Carparelli je specialita šéfkuchaře. Jedná se o luxusní jídlo, které je nutné speciálně objednat a vařit jej smí pouze a pouze šéfkuchař. Nikdo jiný neví, co je to za jídlo. A je to tak přísně střežené tajemství, že šéfkuchař chodí do jiné místnosti, aby ho uvařil. Když vaří exkluzivní jídlo, má vždycky zavřené dveře, aby se nikdo nemohl podívat dovnitř a neviděl žádnou z tajných ingrediencí nebo postup, jak se to jídlo vaří. Takže včera večer moje směna začala jako každá jiná. Dávám se do práce a začnu úklidem veškerého nádobí, které se nahromadilo během dne. Hlavně tedy při přípravě pokrmů, které se připravovaly pro večeři. Nádobí jsem měl do 6 hodin. Tehdy začínají chodit objednávky večeří. Obvykle asi půl hodiny potom se začnou kupit talíře a příbory od zákazníků. Tak jsem tedy spokojeně oplachoval talíře ve dřezu a nakládal je do velkého tácu, který se pak dal do myčky. Vzal jsem velký stoh talířů, které čekaly na umytí. A položil je do dřezu. Když jsem je nesl, cítil jsem, že na jednom talíři zůstalo něco, pravděpodobně to bylo trochu jídla. Úkolem číšníka je řádně očistit talíř od všech zbytků jídla, než mi je předají na umytí. Ale dneska večer tam pracoval nový číšník, takže jsem nad zapomenutým zbytkem jídla mávnul rukou a pustil se do mytí. Umístil jsem tedy velký stoh talířů do plného dřezu a ponořil je do vody.
Začal jsem s mytím prvního talíře a poté jsem je položil na tác, který jde do myčky. Zopakoval jsem to s několika dalšími talíři. Ale pak jsem ucítil, jak ve vodě něco plave. Musí to být to jídlo, které zůstalo na talíři, pomyslel jsem si. Snažil jsem se to ignorovat, ale občas jsem cítil na ruce, jak se mi o ní něco otřelo, když jsem pokračoval v umývání talířů. Pak se mi to otřelo o ruku ještě jednou. Ale tentokrát mi to připadalo trochu divně. Připadalo mi, že je to něco relativně těžkého a docela dlouhého. Opravdu jsem z toho přestával mít pocit, že by se jednalo o trochu jídla. Rozhodl jsem se, že to vylovím ze dřezu, ať je to cokoliv. A připravil jsem se na to, že to hodím přímo do koše. Sáhl jsem dolů do umyvadla a našel tajemný provoucí předmět. Prsty jsem jej obejmul a cítil jsem něco divného. Bylo to docela dlouhé, bylo to tvrdé, ale vnějšek byl docela měkký. A co je to na konci? Je to hřebík? Rychle jsem vytáhl tento zvláštní předmět z vody a podíval se, co to je. Moje myšlenka nebyla správná. Nebyl to hřebík. Byl to nehet a stále byl součástí zbytku prstu. Dlouhý ukazováček měl na jednom konci, kde byl odříznutý od zbytku ruky velký řez. Bylo vidět maso, které obalovalo kost. Tkáň se ale začala svrášťovat, protože prst byl již nějakou dobu ponořen ve vodě. Jakmile jsem si uvědomil, co držím v ruce, vydal jsem hlasitý výkřik a pustil prst zpět do umyvadla. Můj křik musel být dost hlasitý, protože během pár sekund za mnou stál šéf kuchař a chtěl vědět, proč tak křičím. Proč sakra tak řveš? Slyšel jsem za sebou hlas šéf kuchaře. Něco je ve dřezu, je to prst, je to něčí prst, vykoktal jsem. Dokonce i já jsem ve svém hlase slyšel strach a znechucení. A musel to slyšet i šéf kuchař, protože jsem je rychle snažil ujistit, že to nemohl být prst, co jsem viděl. Není možné, aby to byl lidský prst, řekl a snažil se, aby to znělo nenuceně. Ustup, podívám se. Než jsem mohl cokoliv říct, kuchař ponořil ruku do dřezu, chvíli tam s ní pohyboval a pak ji vytáhl. Prst držel v ruce. Věděl jsem, že se na něj podíval a jeho tvář se změnila. Uvědomil si, že jsem měl pravdu. V umyvadle byl zcela jistě lidský prst. Chvíli se díval a pak jen řekl větu. Ach, to by tam nemělo být. Znělo to zcela nenuceně. Otočil se a plynule vyrazil pryč s prstem stále sevřeným v ruce. Když odcházel, myslel jsem jen na to, že... Ne, to by tedy nemělo. Ten prst má být stále připojen k lidské ruce. Byl jsem více než zaskočen tím, jak ledabyle zvedl prst a nebyl jsem si zcela jistý, co myslel tím, že to tam nemá být. Kde to tedy mělo být? Čekal, že to bude někde jinde? Viděl jsem, jak hlavní kuchař nesl prst kuchyní, ale vypadalo to, jako by se ho snažil skrýt před ostatními pracovníky, když procházel. Sledoval jsem ho, dokud nezmizel za rohem a věděl jsem, že míří do místnosti, kde obvykle připravuje své tajné jídlo. Znovu se objevil jen o chvíli později a zdálo se, že se právě vrátil do práce, bez ohledu na tu příhodu s lidským prstem.
Nevěděl jsem, co mám dělat. Měl jsem pocit, že se jedná o případ pro policii, ale šéf kuchař se choval, jako by se to nestalo. Nebo jako by to bylo normální. Věděl jsem, že prst pocházel pravděpodobně z jednoho ze špinavých talířů. Patřil tedy nějakému zákazníkovi? Proč tedy šéf kuchař nereagoval zděšením nebo strachem? Myslím, že si všiml, jak na něj zírá. Protože se podíval mým směrem a pak se vydal ke mně. Když se ke mně přiblížil, dokázal jsem se ho zeptat. Je ten, kdo přišel o ten prst v pořádku? Neměli bychom zavolat policii nebo sanitku nebo kohokoliv? Šéf kuchař se na mě podíval a pak klidně odpověděl. Neboj se, už je to zařízeno. Zákazník je v pořádku a záležitost se řeší. Ale pokud chceš, můžeš si jít na chvíli sednout. Chápu, že tě to asi muselo zaskočit. Takže si dej chvilku pauzu, aby ses zpamatoval. Začínalo mi být docela špatně. Tak jsem přijal jeho nabídku a šel jsem si sednout do malého salonku pro zaměstnance. Bylo dobré se na chvilku posadit, ale stále mi něco nepřišlo v pořádku. Proč byli všichni v této situaci tak klidní? Proč tu nebyla žádná policie? Ale místo toho mě šéf kuchař jen poslal na chvilku sednout a bez pochyby očekával, že se za chvíli zase vrátím do práce. Ne. Tohle prostě nebylo správně. Rozhodl jsem se jít za šéf kuchařem a říct mu, že půjdu domů. Na to, abych dokončil svou směnu, jsem se necítil. A opravdu jsem potřeboval vypadnout z restaurace. Vstal jsem a vyšel jsem ze salonku pro zaměstnance. Zrovna jsem se chystal vejít do kuchyně, když jsem zaslechl nějaké hlasy. Přicházeli z místnosti, kterou šéf kuchař používá k přípravě svého tajného jídla. Hlasy byly tlumené, ale když jsem se přiblížil k zavřeným dveřím, rozpoznal jsem, co říkají. Prosím, byla to chyba. Nechtěl jsem to nechat ležet na talíři. Nejsem si jist, jak se to stalo, ale slibuju, že už se to nebude opakovat. Říkal jeden hlas. Bylo těžké rozeznat, komu ten hlas patřil, ale byl jsem si docela jistý, že to byl hlas číšníka. Toho, který tady byl nový. Ne, máš pravdu, už se to nebude opakovat, řekl jiný hlas. Netrvalo dlouho, než jsem zjistil, že ten hlas patří šéf kuchaře. A pokračoval. To ale neřeší dilema, kterému tady čelíme. Někdo zaplatil za specialitu šéf kuchaře. A znáš pravidla. Platba jednoho zákazníka se stane jídlem jiného zákazníka. Potřeboval jsem ten prst pro zákazníka, který si objednal můj speciál. Opravdu si myslíš, že ten speciál můžu servírovat, když se to válelo ve dřezu? Ne, vím, že to v tomhle stavu nemůžete servírovat, odpověděl číšník. V jeho hlase jsem cítil strach. Věděl, že udělal obrovskou chybu a velmi se bál, co ho tato chyba bude stát. Ne, to nemůžu, ale zákazník už zaplatil. A nemůžeme po něm přece chtít, aby zaplatil znovu. Tudíž budu muset tedy sehnat ingredienci pro svou specialitu z jiného zdroje. Slyšel jsem říkat šéf kuchaře s náznakem hněvu v jeho hlasu. Ne, prosím, najdu ti někoho jiného. Prosím, cokoliv jiného než tohle, křičel číšník. Znělo to, jako by prosil. Byl zoufalý. Pak jsem zaslechl výkřik z druhé strany dveří.
Byl to výkřik čiré bolesti. Zvuk byl tlumen dveřmi. Ale protože jsem stál s uchem u dveří, slyšel jsem ho docela jasně. Pak jsem cítil, jak se mi po těle rozlévá strach. Můj tep se zrychlil a já cítil, že bych měl utéct. Ještě jsem úplně nespracoval, co se stalo na druhé straně dveří, ale věděl jsem, že tohle jsem rozhodně neměl slyšet. Cítil jsem, jak se mi najednou hýbou nohy. A než jsem se nadál, běžel jsem kuchyní. Můj primitivní put, útěk, se vytočil do plných obrátek. Proběhl jsem kuchyní a ven jedním z mnoha bočních východů, které vedly z restaurace. Než jsem se dostal z kuchyně, proběhl jsem kolem malého okénka, kterým se vydávalo jídlo ven do jídelny. První, čeho jsem si všiml, když jsem se podíval z okna, byla poměrně velká skupina lidí sedících u stolu. Všichni byli oblečeni v oblecích. Na této skupině lidí však bylo zvláštní, že všem chyběla většina prstů na jedné ruce.